Josefovi osud do života příliš štěstí nenadělil. Kvůli svému handicapu, který sice není na první pohled vidět, je již dlouhé roky majitelem průkazu ZTP a nemůže vykonávat většinu povolání a žít život jako jeho zdraví kamarádi. Přesto se nevzdal a díky velké snaze si našel práci alespoň na částečný úvazek a může si tak čas od času užít i všedních radostí, jako třeba dnes, když vyrazil s přáteli na výlet vlakem do Prahy. Dobrý den, přistupovali vaše jízdní doklady, prosím. Já mám tady pražskou výtočku a zbytek si doplatí. Jasně, děkuji, to máme noční zastávka, že poryje s naším tarifem. 27 korun to bude. Tady takhle čel. Děkuju, vaše jízdenka. Já tady mám seniorskou průkazku. Napravu a potom vás poprosím tu pitku. Je výhodnější. To máte pravdu, 10 korun vás poprosím. Nemáte? Jízdenka. Co já už ušetřil tam peněz, hoši. Jo, je to pravda. Je to nejvýhodnější. Já bych tady taky poprosil tu pitku, když říká, že je výhodnější. Praze sice nic nemám, ale mám ZTPčko a to by tady mělo, jo, myslím, že platit. Vydržte mi chvilinku, já to mám, hned sem zpátky. Tak vy s tím ZTP průkazem, kam cestujete? No na Smíchov a pak dál na hlavní nádraží. Jasně, tak 50 korun vás poprosím. Počkejte, ale to je nějak moc, nemyslíte? Pán tamhle dával 10 korun a já to mám mít s tou ZTP slovou dvakrát levnější přeci. Se ZTP průkazkou cestujete po Praze zdarma, ale to bohužel neplatí ve vlacích. Ale tou průkazkou já nemám nic platit, vždyť všude to píšou. Neučte mě moji práci. Vy, kdybyste pouze ve vnějších pásmech, třeba do pásma B, jako je Smíchov, tak ano, tam máte tu svoji slevu 75%. Platil byste pouhých 7 korun. Ještě vám to teda můžu rozdělit. Ale stejně vám musím dát plnocenou tu kvůli Praze. Praha hlavní nádraží je v pásmu P, kde vy nemáte nárok na žádnou slevu. Takže to můžeme rozdělit, dohromady to bude 7 korun a 30 korun, což je 37 dohromady. Už jsem starý člověk, už mi to tolik nemyslí. Tady máte teda těch 50 korun, dejte mi lístek. Vaše jízdenka. Ale pamatujte si, že mě už tady neuvidíte. Je, jaká škoda, já jsem vám zrovna chtěl nabídnout, že příště můžete se vykašlat na ten váš pit a jít na náš tarif našeho dopravce, což by bylo za pouhých 13 korun. Jo, kdo chce moc, nemá nic. Tak dík, ty vole. Příště si tě rád vyslechnu, až budu zase něco potřebovat vědět. Promiň, Pepo. A tak přece nenecháme si tím kazit hezký den. No a příště? Příště už budeme vědět, jak na to. Jo, příště to budeme vědět. To ale půjdeme pěšky. To bude gratis podle všech tarifů.